My vám teď s Tomášem ukážeme, jak naladit jednotlivé struny ukulele. Pozor, ta nejtenčí struna, brkni na ní, Tome, prosím, se jmenuje Ačko. A jestli nám to mobil ukáže, to mi brkni ještě. Háčko se taky v ideálním případě objeví na ladičce. Tomík teď tu strunu vytahá, protože má nový ukulele. Neboj se, klidně tam šáni na ní trošku se silou. Samozřejmě nesmíme tu strunu urvat. A protáhni je takhle všechny, Tomíku, všechny struny. Aby si dobře sedli, protože máš úplně nový nástroj. A ty struny to prostě potřebují. Klidně to můžeš udělat víckrát. Tak a my už teď brnkneme na tu nejtenčí. Já budu ukazovat ladičku, co nám ukazuje. Tak a teď vidíme, že na téhle ladičce je to v oranžovém poli a je to pod tónem, tak Tomík teď bude brnkat a zároveň utahovat, až jeho ladění, jeho struna skončí v zeleném. Super, máme zelenou. Dobrý, dobrý.